Takže ahoj, já se jmenuji Pavel Ševčík a já jsem teda přišel, abych vám tady povyprávěl něco o post-CSS konkrétně. Teď se samozřejmě říkáte jako wow, WTF, jaký konec preprocesoru, co to sakra znamená. Nějaká zase prostě revoluce prostě v psaní CSS, nebo co to má být. Abych vám samozřejmě teď tady mohl hned začít sypat, jak jsou prostě preprocesory mrtví a že to je prostě next big thing. A že to máte začít používat okamžitě a zahodit své devsteky, ale to samozřejmě není přesně něco podobného na ten způsob bych samozřejmě mohl říct, ale je to samozřejmě trošku složitější, je na to víc úhlu pohledu, takže se to trošku proberem z jiných těch úhlů. Tak, hned na začátku bych chtěl říct, že preprocesory jsou super. Preprocesory způsobily revoluci v tom, jak dneska píšeme CSS-ko. Prostě dali nám proměnný, dali nám mixiny, mohli jsme konečně začít psát komponentový CSS pomocí extendu a importu a mohli jsme zanozovat, což je prostě paráda. A díky tomu se do CSS specifikace budoucí dostali další úžasné věci. Takže preprocesory jsou rozhodně fajn, jsou super a budou i nadále super samozřejmě. Jediný problém s nima je, že ten dělá to a ten zas tohle, je to prostě uzavřený stack, nějaký tool, který má své vlastní pravidla a který nemůžete moc jakoby ovlivnit. Takže pak tady vznikly takové války preprocesorů, kdy jsme se všichni tak nějak hádali, jako ne, ale les je lepší, ne, sas je lepší prostě. A tohle to má to, a ten zas tohle, a to se kompiluje tady v tom jazyce, a tohle zase v jiném. A že pak tady to je rychlejší a blá, blá, blá. Prostě furt jsme se hádali o tom, co je lepší, a což bylo úplně zbytečný. Protože jsme jenom všichni chtěli psát CSS-ko líp. Takže vlastně teď přišel post-CSS. Toho satanského loga se prosím vás nebojte, jako to je jejich logo, ale není to žádný satanáš. A post-CSS teda trošku zase jinak pojatý způsob psaní těch CSS, ale ne jakoby principiálně, jde tam spíš jenom o ten stack. Post-CSS jakoby takovej je parser CSS, který poskytuje API a díky tomu API se dají napsat pluginy, které dělají v podstatě to samé, co dělali ty preprocesory. Je to teda nástroj na transformaci stylu pomocí JavaScriptu. Je to modulární, opravdu existuje už teďkon přes stovku, ne-li víc, prostě tisíce balíčků, pluginů, který si můžete stáhnout a použít okamžitě ve svém stacku. Umí to vlastně to samé, už dneska ty balíčky a dokonce víc, než to, co uměly ty preprocesory. Můžete používat mixiny, autoprefixer, proměnný a všechny tyhle ty úžasné věci, vlastně, na které jsme zvyklí z těch preprocesorů. A samozřejmě výhoda na tom je, že nemusíte vůbec změnit nějak svůj bloodovací proces, protože to funguje v Gruntu, v Galpu, ve Webpacku a nemusíte tak nic jako zásadně přepisovat, abyste mohli začít používat post-CSS. Takže použití opravdu není vůbec složitý. Tady to vidíte, tady si dáte jenom jeden require na gulp post-CSS například a v tom requireu v post-CSS ještě si requirenete autoprefixer a například pre-CSS, o kterém se ještě teda povíme. A tam jenom dáte tyhle si balíčky a vlastně je hotovo. Není to žádný složitý nastavování, žádný složitý konfigurace, cokoliv. V Gruntu samozřejmě, protože tu konfigurace, jak to je o něco větší ten kód, ale furt je to, na co jste zvyklí. Takže nemusíte nic zásadního měnit. Tak teď tady ukážu nějaký pluginy, který určitě většina z vás by chtěla používat, nebo jelikož jste na ně třeba zvyklí z těch preprocesorů jako Les a Sass, tak to jsou takový ty základní věci, na které jsme zvyklí. Třeba post-CSS Mixins, který nám dovolou psát mixiny, tak jak jsme na ně zvyklí třeba ze Sasu. Prostě si definujete mixin, dáte mu parametry a mixin pak můžete použít kdekoliv vlastně v tom kódu, v tom CSS-ku. Pak post-CSS nested, který nám slouží právě k tomu zanozování,
kde můžete do sebe zanořovat jak tagy, tak používat ampersandy, abyste si mohli do sebe zanořovat krásně ty komponenty a dědit. A můžete samozřejmě zanořovat i media queries. Takže furt přesně to, na co jsme zvyklí z těch preprocesorů. Tady jsou samozřejmě jednoduchý proměnný. Asi není co dodávat, prostě můžete používat proměnný jak v kalkulacích, tak pro běžné hodnoty. A tady máme třeba autoprefixer. To je balíček nebo plugin, který vzniknul jakoby úplně jako první věc, ještě před post CSS, je v současné době zároveň nejpoužívanější. A vlastně na té jeho popularitě pak teprve to post CSS vzniklo, jako to, co to obaluje. Autoprefixer je úplně super nástroj, protože nemusíte psát vlastní mixiny, který by vám dělali prefixy, nemusíte na to myslet, nemusíte koukat na can I use a podobné věci, protože ten autoprefixer udělá všechno za vás. On si stáhne tu databázi z can I use, vy mu nadefinujete, jaký verze prohlížečů například zpátky chcete podporovat a on si už všechno oprefixuje sám, takže takhle krásně s tím Flexboxem si definujete jenom opravdu jedno pravidlo a on vám tohle celý vygeneruje sám a máte jistotu, že to udělá správně a nemusíte přemýšlet nad tím, jaký je ten zápis, má ten WebKit prefix tady být nebo ne. Takže to dělá parádně za vás všechno. A pak je třeba plugin pre-CSS. Ten divný dinosaurus, to je prosím vás jejich logo, to jsem tam nedával jen tak jako ze srandy. A pre-CSS je vlastně balík těchto z těch pluginů. Je to vlastně pre-CSS jako preprocesor. Snaží se to mít hodně podobnou syntaxi, no stejnou syntaxi jako SAS. Takže ze SASu můžete téměř vlastně přejít na pre-CSS a začít používat to samé, co znáte, se stejnou syntaxí a popřípadě si do toho přidávat ještě další post-CSS pluginy. Takže pre-CSS je teda balík už tam jsem hotový a můžete to zapojit do toho svého stacku. Tak tady bych rád zmínil nějaký obecný polopravdy, protože samozřejmě objevil se post-CSS, začal kolem toho být nějaký trošku hype, jakože jak je to úžasná nová technologie a musíme to začít všichni používat. A samozřejmě musíme se na to podívat i trošku kriticky a říct opravdu, co je a co není pravda a na čem to záleží. Takže první taková polopravda je, že post-CSS je mnohem rychlejší. Teď to vidíte na tom grafu, že prostě říkají, že post-CSS je mnohem rychlejší než LibSAS a než LESS. Tohle je přesně polopravda kvůli tomu, že pánové z post-CSS si napsali vlastní benchmark. Vzali nějaký kód a, z bootstrapu nebo z čeho a řekli, tak dáme to sem a to post-CSS nám z toho vychází prostě takhle rychle. Což samozřejmě jako ano, proto na ten případ je to pravda, jenomže pak můžete mít jiný kód, CSS-kovej, který tam dáte, použijete jiný pluginy a tak dále, můžete psát jako prase třeba a to post-CSS vám jako odsud může posunout třeba sem. Takže opravdu post-CSS jako parser může být rychlej, ale samotný opravdu ta rychlost může v některých případech být samozřejmě horší. Záleží opravdu na tom, co použijete a jak píšete ten kód. Tak, pak taková další polopravda je, že můžete automaticky začít psát CSS podle budoucí specifikace a všechno bude fachat úplně hned, out of the box a bude to úžasný. Tady jsem dal třeba příklad s tou kalkulací 50% minus 5 pixelů. Tak to samozřejmě v prohlížečích, který to podporujou, tak tam vám to fungovat bude. V prohlížečích, který nepodporujou CSS, tak vám to fungovat nebude. A ten post-CSS vám s tím nepomůže, protože 50% je relativní jednotka a to on si s tím nějak neporadí a nepomůže vám. Takže, že můžete používat budoucí CSS syntaxi je pravda, ale ne absolutně ve všech případech. Jsou místa, kde vám to nepomůže stále. A museli byste pak používat nějaký JavaScriptový polyfily a věci, které samozřejmě na CSS prostě nechcete.
No, další polopravda je, že post-CSS je úžasný, protože je to post-processing a ne pre-processing. A že to je tím pádem jako všespásný a lepší, ale nikdo vlastně neví proč, protože to není pravda. Post-processing je minifikace, autoprefixing a další podobné věci, které vám zpracovávají už funkční CSS, už funkční kód. Prostě můžete napsat CSS, můžete ho dát do prohlížeče nezminifikovaný a bude vám fungovat. A post-processingem vy ho akorát jakoby vylepšíte. Dáte mu tu minifikaci, dáte mu ty prefixy a tak podobně. A pak je ten preprocessing, což jsou přesně ty věci navíc, který ten jazyk nepodporuje. Takže ty mixiny, ty proměny, to zanotování, cykly a tak podobně. A to je preprocessing, nová funkcionalita. A to dělají jak preprocesory, tak to dělá ten post-CSS, který to prostě umí díky těm pluginům oboje. Takže vlastně to jakoby není vůbec nic novýho, nová myšlenka. A ten název je tím pádem jakoby trošku samozřejmě zavádějící tím a s tím. Ale o název nejde, jde tam o ten přístup. Jakoby. Tak, pak bych tady chtěl zmínit CSS Next. CSS Next je takový projekt, takový balíček pluginů post-CSS-kovejch, který se snaží velmi, co nejlíp to jde, velmi věrně dodržovat budoucí syntaxi CSS podle daných specifikací. I podle draftů od V3C. Takže oni se pyšní tím, že můžete psát budoucí CSS syntaxi už teďkon. Ten CSS Next nebo post-CSS vám to celý projede a máte tam krásně fallbacky na všechno. Můžete používat color, tu kalkulaci, co tam sami píšu, že je to redukovaný a různý další věci, které jsou ve specifikaci. Takže to je jako docela fajn, že oni se nesnaží přidávat něco navíc nebo něco vlastního, ale jejich cílem je prostě podporovat tu budoucí syntaxi. A jak tady sami pak píšou u sebe na webu, jde jim o to, že když napíšete dneska v té nové syntaxi to CSS a zpracuje to pomocí toho CSS Nextu, tak abyste v budoucnu, až to ty prohlížeče budou všechno podporovat, mohli ten CSS Next takhle krásně vyhodit jenom a bude vám všechno fungovat stejně. Takže to je docela fajn, má to hezký feature v sobě. Jo, přesně tak. A nedělá vlastně nic víc. Tak závěrečný verdikt ohledně postprocesingu. Jsou preprocesory mrtvé? No, samozřejmě, že nejsou. Pořád můžete používat LESS, můžete používat SAS, Stylus, cokoliv, je to na vás. Můžete je dokonce používat v rámci post-CSS, ten vám to může zpracovat a naopak vám ten post-CSS dodá něco navíc do toho vašeho už existujícího kódu, do toho vašeho workflow. Má samozřejmě mnohem lepší rozšířitelnost. Ty preprocesory jsou prostě vlastní knihovny, se kterými vy nic neuděláte, musíte si je rozšiřovat nějak bokem a pokud vám něco v tom jazyce daném mnoho preprocesoru nevyhovuje, tak se s tím musíte smířit anebo začít používat jiný preprocesor, což samozřejmě nejde, protože pokud máte hotový kód, tak ho nebudete celý z lesu přepisovat do SASu, že? I když jsou samozřejmě na to transpilátory, ale to není vždy jistá věc, že se vám to transpiluje správně. Post-CSS, ano, jak jsem zmínil, může být rychlejší, nemusí a opravdu záleží na tom, jaký balíčky použijete, kolik tam toho budete chtít. Oproti současným preprocesorům nabízí už některé věci navíc dokonce, ale to je všechno otázka jakoby těch pluginů, který tam použijete. Jsou třeba i pluginy jako takový sranda pluginy, že tam můžete psát prostě CSS rusky, CSS česky a tak podobně. Dá se s tím jako i udělat nějaká jako sranda, no, ale samozřejmě prakticky je to jako spíš k ničemu, je to jako proof of concept jako fajn. A na ten post-CSS můžete teda přecházet už teďkon, používají ho velké firmy jako Google, Microsoft a tak podobně.
Takže je to prostě production ready věc. Jsou na to hotový ty devsteky, jsou na to hotový tutoriály, hromada pluginů, takže není problém, můžete, nemusíte přecházet jako hned teď, až přijdete domů samozřejmě. A jo, to je jenom nějaký důležitý odkazy teda. Post.css na GitHubu, post.css na Twitteru, rozhodně doporučuji. Na Twitteru se sdílí jak nové zajímavé pluginy, tak nějaké články, ať už jde o CSS Next, nebo o jejich vlastní nějaký tutoriály a tak podobně. Post.css.parts, to je výborný katalog všech pluginů. Skvěle se v tom dá vyhledávat a je to hezky rozkategorizovaný, takže můžete použít to, co zrovna potřebujete. Je to odkazovaný samozřejmě i na GitHub, takže se můžete vždycky podívat, funguje to, nefunguje to, jsou tam issues, řeší to někdo a tak podobně. A post.css Deep Dive je výborná seda tutoriálů. V současné době je jich tam asi 16. Je to opravdu od úplně základního prvního použití až po nějaký advanced věci, jak se třeba píše vlastní post.css plugin a tak podobně. Takže pokud jako se chcete, jestli vám nevadí, že to je samozřejmě anglicky, takže pokud se chcete naučit post.css, tak rozhodně doporučuji tenhle ten zdroj. Tak. A to je ode mě asi všechno. Samozřejmě, ještě tak další dotazy zodpovím v panelové diskuzi.